Gožista, Gožo Gezi. Elkeresd, hogy szíriszi? Oj. Gožo Gezi. Új. Gožo Miki. Gožo Goži. Gožo putete. Gožo Gožo. Ești așa, e mult de vodă. Vodă. Coba di dada. O, corășcoș. Ai că să mă. Ai că să mă. Ai că să mă. Care eu șerisi. Ai că să mă. Gogizisma. Oj, jag gorozisma. Oj. Gogizisma. Gorozisma? Jo, rogizisma. Nej. Gogizisma. O, korozda. Gogizisma. Tu trash mi cos'è? Goji ganja. Gizizia. Zizia. Juji. Jezi. Ja! Tu zaci prima. Jezi Juma. Ja! Ești cu Gica? Słyszę to. Uf. Mama mia. Guzi. O corăpieră se. Uzi, Gezi goge. Gozi gaga. Eu șerisi. Gozi gaga. Gozi gaga. Jujuba. Gozi gaga. Juja. Hatka. Juji gaga. Juji Maya. Moje nohy. Juji Maya. Juji gaga. Maya. Guma. Šprcka. Eu șerisi. Vidět, že všichni musíme zajít, že jsme kreténi, když sousedí spravit ty svoje. Ožišmara. Zdraví panožky tam dáme, já. Krásně. Takhle říká sport. Gože Gíža. Uj. Gože gaga. Gigantic. Uj. Majstrem. Gože gaga. Oj. Oj. Au. Oj. Oj. Gaga. Au. Gože gaga. Gezi bejar. Gože gaga. Deju bejar. Zelda! Eu corocit! Kde? Třeba? Ten pak dělej. Au, promiň. Takhle. Kde? Takhle to květ. Vyfotíme si nohy? Jo. Teraz spíš natočíme. A tvoji ruku. A tady tu krásně čistou oblohu. Tady bude pršet. A tady bude svítit sluníčko. Tak to vypadá, když jsou lidi po kotvině. Zelený. Počkej. A tady. Dobrý. No to je páska cudnosti. A teď... Jak vypadají bez kotviny? A takhle se znásilně. Ty bejko. Nedívat.
Mojí prdy. Dále ty. To prdel, koukni na to prdel. Nikdo ji asi neuvidí. Čekaj. Taky ne. Gagi. Jo, kolik to zní dírky, dělám Ne. Bože, Giza, nedus mě. Bože, Giga. Bože, aua. Bože, aua. Ten strom je pekelnej. Je z kruhu. Ne, já bydlím u kruhu. Javor, ty vole. Satan. Zkusíme to tady. Já naši tady, já. Je babička na dvoře. Dole hoď. Jeď, baby. Jeď. Jo, zpátečka. Ty vole, ty nejsi škoda, bejk. Pojďme dole. Já tě mám na blízko. Zaměříme. Takovej až no máj. Ale měli bychom to zabalit. Máj, nech to. Ne, jo, ty konce. Jo, to chytám. Štělí. Víš co, utíkej za listem. Kdo? Táfon! Já ho natočím! Utekl! Vystačenu! Nemá tašku! Prejš! Já to ukradnu! Ani! Utíkej prolez, pak se třeba vrátí! Protože? Tam tu vrstím list. Proč? Čeho si ti vrátit? Jo, zkusíme to! Budeme na jedný a zkusíme to. Ale přitom si tě budu natáčet. Nevrátila se, no. Ale a co když si děláme? Nějaký zloděj mi tady ukradl lašku. Už děti to prosvíte. Mamka, ty jsou skladí, že jo? Jo, je to vidět. Mník a průnik. On je někdo mám pořád. Ano. No neboj, někdo jsem skoro hodně vidět. Jaký tady na začary? Mají. Ne. Já myslím, že zdrám, anebo si tady... Dobrou chuť. Víš, že jsou vždy zdraví? Hlavně tady zde Barbie. Tady Barbie. No to jsou největší. Kolik asi tak může být? Podle sluníčka tak 5. Ty vůbec sluníčko? To nevím. Schovalo se třeba. Jsem přece auto guru, ne? Tak ti ukousnu. Upír, vidíte to? Za chvilku se země se neupír. Já všechno to ne. Šut.
Jak to dobrý. Zelený, ale výživný. Kdo? Zase rovněž. A máme pořadě. Tady s kým masakr motorovou pilu. Nebo spíš nechtem. Kde je? Tady. Škoda, že ho nemůžu zaměřit. Když ho zaměřím, tak ten stejně nebude vidět. Kde je? Tady. Prej. Ještě se hýbe. Prej, můžu, počkej. A ještě se hýbe. Kde? Tady. Jo. Dej pípěj. Dávaj. Počkej. Tady na foťáku? Ne. Děláme drastický krok. Jo. Ještě má díky. Vidíte to? Ještě utíká za hlavou. Hlavo, mám tě tady. Chcípně. Konec videa.